Pane Rouda! Pane Rouda! Haló? No tak haló. Málo topíte. Cože? Málo topíte, kotelníku. A tak, není uhlí. Co mi to tady vykládáte, člověče? Máte ho před chatou celou hromadu. Povídám, není uhlí. V kotelně není uhlí. A to je to takový problém ho sem naházet? Jak ho sem naházet? Kdo ho sem nahází? A kdo? No vy? Ale já jsem přeci topič, ne závozník. Topič, jo? Takže vy nás tady necháte zmrznout. Pane učitel, vy jste študovaný člověk. Vy víte, že to uhlí nemá nožičky.